Vivi odešla, já jsem si sem sedla, ne, už nejedla a ona na mě. A prečo o mě hovoríš, keď som tam není? Co? Prečo o mě hovoríš, keď som tam není? Ježiš. No, a tak říká, že jako, že si sem tady ještě sednou. Já říkám, já jsem už neměla talíř nic, tak jsem si sedla. No, a pak jsem se stoupla, OK, tak si tam zase sedni, já si to s ním vezpej. Stačí. To je taková blbost, že... Je to blbost. Tak už to ne. Tak mě očima vyhodila, tak jak to tam mám jít. Tebe nic nezajímá. Jenom ty. Co jsi to říkala o tom výhledu, že je hezký? Může. Já si myslím, že každý den.